Čo přátelé, tady je Peťan z Mladý Boleslavy, studio Boxer. Tento trénink, co udělám pro vás, je pro lidi, kteří mají doma těžký pytel, ale třeba úplně nevidí, jak je na něj mít kombinace, nebo jak se nám zatrénovat nějak systematicky. Takže jsem udělal takový lehký, rychlý trénink, dáme si 10 kol, 10 různých koleček, pojedeme 2 minuty každý kolčo a já jsem si tam dal jenom 30 vteřin pauzu. Samozřejmě si to můžete upravit, jak chcete, další kola, další pauzy a teda, jo. Ale prostě nějaká ta kostra by měla zůstat. Takže kdo je levák, je levák, kdo je pravák, je pravák. Začínáme si každý ve svém postoji, každý ve svém přirozeném postoji. A to bude všechno. Teďka, až nám to zazvoní, tak bude zvonit na 30 vteřinou přestávku. Samozřejmě předpokládám, že už jsme ohřátí, že už se si dal nějaký švihadlo, nějaké protažení, stínování a td. A jinak ještě, co bych tak chtěl říct, koukám tady, jsem si napsal jsem tady ten program, teda, takže říkám, je to spíš pro ty lidi, co mají doma možnost bouchat na těžký pytel, třeba takový David Bordáš nebo Darinka samozřejmě, my tam dáme nějakou konstrukturu, dáme tam to nějakou strukturu. Takže ještě jednou, 10 kol, já jedu 2 minuty, teďka pojedem pro vás, pojedem 2 minuty společně a pauzy, to je naše přestávka. Zkusme to dát všechno v kuse, bez nějakých větších pauz, jo. Samozřejmě, víte, jestli to pojedete zároveň se mnou tohleto, nebo se to budete pouštět ze záznamů, ale takže začínáme první kolo. Na začátku budeme skvěle psát dopředu, dozadu a budeme bouchat lehkým předním direktem. 10 až 15 bouchnutí, jo? A pak změna strany. Dopředu, dozadu, lehký direkt s výdechem. 10 až 15 krát. A pak si jenom změníte od postoj, jo? Otočte si gard na druhá strana. Tady jsme zaměřili obě strany. Tak toto je první kolo, jo? Vždycky si jeden. Do úderu, vždycky s výdechem. Tak a mějte se to sami, jo? Ta ruka, co bouchá, se vrací k bradě. Na špičkách, jo? Tempo si můžete samozřejmě upravit, jak potřebujete. Dáme druhý kolčo. Kombinace 1-1, pauza 1-2. Ty, co se mnou trénujou, mám ty údery očíslovaný. Kdo se mnou trénuje, přední, pauza, přední, zadní, jo? Jenom direkty teďka. Prokládejte si to pauzu a dobrým pohybem na špičkách. Jeden teďka celý kolo jedeme ve svém postoji, jo? Jste se praváci, jedeme v pravém gardu normálně. 1-1. 1-1, pauza. 1-2. Hýbám se, jo? Tak, jsem to udělal tobě. 1-1, pauza. A hýbám se.
pohyb hlavou. Vždycky po kombinaci se nějak popneme. Jo, sám po špičkách. Dvě různé kombinace, prokládáme práci na nohou. Tak, dostáváme pohyb na nohou, jo? Dýcháme do úderu. Vždycky myslíme na obranu. Když má těžké vdechy, myslíme na obranu. Jedna ruka vždycky u hrady. Ruce se stavou tam kam je. Občas můžeme na břicho. Druhý kolo za náma, třetí kolo za 30 vteřin, nebo jak chcete dlouho, kombinace, zase dvě kombinace, 1, 2, 3, pauza, 1, 2, 3, 4, direkt, direkt, přední hák, pauza, direkt, direkt, přední hák, zadní hák, 3, pauza, 1, 2, 3, 4, dýcháme, prokládáme to pauzama, ruce tam, kde mají být, jo? Pauza, 1, 2, 3, 4, a jdeme, občas to jste silově, občas jste kosně. Síla do těch háků. Neustále pohyb noha. Tak super. Třetí kolčo. Kolo číslo 4. Tak, to už je komplikovanější. 1, 2, úhyb 2, úhyb 3. Přední, zadní, úhyb, znova zadní, úhyb, přední hák. 1, 2, úhyb 3. 1, 2, úhyb 2. Úhyb 3. Já to pojedu pomalu na začátku, jo? Úhyb 2. Úhyb 3. Zavřít znovu. 1, 2. Úhyb 2. Úhyb 3. Znovu. 1, 2. Úhyb 2. Úhyb 3. Tak, začneme rychle. Yeah.
Dýcháme, jo? Jedna, dva, uhej, dva, uhej, uhej, tři. Jedna, dva, uhej, dva, uhej, uhej, tři. Takže to bylo kolečko číslo. A my jsme kolečko číslo 4 teďka. Začínáme štěpetkou, to bude trošku víc kondiční. Jedeme na břicho lehce. Vyťukáváme na břicho 1, 1, 2, 1, 2, párkrát. A pak vypálíme silovější, explozivně. Lehce na břicho 1, 2, 1, 2, párkrát. 3, 3 hlava a zase znova, 4, 4 hlava. Hádky na hlavu tvrdý, na břicho. Zkusme postoj pořád, jo? My ťukáváme břicho a pak dva háky na hlavu, dva stejný háky na hlavu. Zapálíme kulatý záda. Tak zapojíme do toho nohy, jo? Kouky tady přešlapuj. Spíš koneční po teďka. Na břicho lehce. Hezky zapálené turbíčka. Pořád jenom jezdí. Tam už to bude, to se jich hoře namáte. Teď máme pět kol, to znamená, že je pauza, jo? Máme šestý kolo, koukáme jenom, dobrý. Tak, začneme za 30 vteřin šestý kolo. A pojedeme jednu minutu, jenom přední direkt. Chci být profesionální jab. Jedničku, jenom direkt přední. Hrajeme s jeden direkt. Třikrát jedničku, jo, hezky pohyb hlavu. Jedna minuta jedna strana, druhou minutu jeden druhý, druhou stranu. Teďka trošku kreativnost, jo. Občas lehce, rychle, dobrý pohyb. Tři, forma, dva, hrajeme si. Nejenom jedničku, ale pořád dobrý pohyb, pohyb na nohou. Občas silně, občas lase. Dýchám na nohu. Druhá ruka vrady. Tak jsme přibližně na minutě, obrácený postoj a jedeme druhá ruka. Stojíme na leváka. Tak, nebo takhle, prostě to obrácený vlád, zase to samý na druhou stranu. Jedna ruka obrany. Občas hlava, občas přichod, promíchá to. Měníme vzdálenost, občas jsme blízkou soupeře,
protože jsme daleko, lehký úderej, můžeme chodit do strany. Udržíme, necháme vzduch do krku. Kontrola stáhnosti pořád, jo? Tak to bylo takový dynamičtější kolečka, kolo číslo 6. Číslo 7. Teďka pojedeme všechny kola, co jsme už jeli, ale v opačném postoji jenom, jo? Takže teď si jenom otočíme ten gard a zůstaneme všechny ty kola v opačném gardu. To znamená, teďka jedna, pauza 1, 2. 1, 1, pauza 1, 2. Přední, přední, pauza, přední, zadní. V opačném gardu, pojďme na to. Já jsem levá teda, ale dal jsem to s váma nejdřív napravo, abych jako držel s váma obasu. Jedna, tak jedeme se zase a hážím to tam, jo? Jedna, jedna, pauza, jedna, dva, už jsme ořátý. Dýcháme do toho. Já mám čo, hezky stejme. Tak teď už můžem tlačit na pilu, jo? Vždycky pohyb na nohou, po kombinaci vystupujeme nějakým pohybem hlavy, na špičku jsme, dýcháme do úderu a střídáme jedna, jedna, pauza, jedna, dva, jedna, jedna, pauza, jedna, dva, jedna, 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 pauza. Sedmý kolo za náma, jestli nejste zvyklí být v opačném postoji nebo gardu, tak se zvykejte, je to výborný, super pomůcka, je to dobrý umět na obě strany. Tak jdeme na číslo 8, 1, 2, 3, pauza, 1, 2, 3, 4, přední, zadní, přední hák, přední, zadní hák, jo. Zase dva direkty, hák, pauza, dva direkty, hák, hák, v opačném postoji pořád. Pauza, zavřít. Jedna, dva, tři, čtyři. Zavřít. Síla do těch hánků, jedna dvojka, marce, jo, zkoušíme to rychlostně, občas silově. Pořád pohyb na nohou.
Sila žifenčku, máme dvě kola do konce. Číslo 9. Kombinace. 1, 2, úhyb 2, úhyb, úhyb 3. 1, 2, úhyb 2, úhyb, úhyb 3. Přední, zadní, úhyb, zadní. Úhyb, úhyb. Dvě kola do konce. Začínáme tlačit na pilu, jo? Jdeme na to, pojďte. 1, 2, úhyb 2, úhyb, úhyb 3. Tak. 1, 2, úhyb 2. Uhyb, uhyb, tři. Jedna, dva, uhyb, dva. Uhyb, uhyb, tři. Zavří do krytu hnedka. Dobře, poslední kolo bylo. Mám před sebou poslední koneční kolo, čo? Zase 1, 2, 1, 2, 1, 2, párkrát na břicho lehce. A zakončujeme to dvouma stejnýma tvrdýma hákama. Jsou zanechaný. Poslední kolo, psát, pojďme na 10 vteřin z začátku. Teda ty 30 vteřinový pauzy, teda cítím, to je jasný. Dobře, tak. Předbytá na špičkách ve svém posledním byl obrácený gardu. A pak tady si přijdeme na stejní háky. Tak,
Přátelé, to je všechno. Takže takovýhle domácí 10-kilový trénink. Časový interval si upravíte podle sebe. Já jsem momentálně o dvě minuty kolo, 30 vteřin pauzu, abych vás moc nezdržel v tomto videu. Teďka, až se to zazvoní, tak už to už ignorujem, ale zkuste to. Nezapomeňte nějakou tu rozcvičku na začátku, samozřejmě, aby jsme se trošku ořáli ty klouby, vazy. Po tréninku teďka nějaké protažení. Častý problém, lidi mají různý těžký pytle doma. Doma někdo lehký, těžký, měkký, tvrdý. To prostě musíte tu sílu toho úderu upravit podle toho, co máte doma. Jo? Tato má nějakých 50 kg, to se do něj bouchá dobře. Jo? Jestli máte nějaký kratší, lehký, dá se to stejně, bude ten trénink na tom, ale prostě uberte na té síle, aby to tolik nejezdilo. Jo? Jestli nám ten pytel hodně se hýbe, když se vždycky po té kombinaci se můžete zastavit. Nezapomeňte na nějaký ty základy. Pohyb na nohou, neustále pohyb na špičkách. Číslo dva, po každé kombinaci stahujeme ruce do krytů a snažíme se vystoupit z toho útoku nějakým bezpečným manévrem. Číslo tři, dejcháme do úderu, dejcháme. Číslo čtyři, by bylo občas tam přijedete ten opačný postoj, neboli guard, abyste trošku rozvíjeli to tělo rovnoměrně a taky to zapojí mozek trošku jinak, jo. Takže domácí trénink, vyjde vám to nějakých 30-40 minut pro to, jak pojedete lový přestávky, 10 kol toho. To vám děkuju za účast. Říkám, není to pro každýho, jen pro ty, kdo mají doma to vybavení. Díky za sledování a vracejte se na zpátek pro další obsah nebo další věci, které